Za rozšíření cesta ke slavy bych chtěla poděkovat EA, která mi tlost hru poskytla. Děkuji. Ahoj, Flix, zdraví vás, Defi, u první části let svoje na hru. Dosím čtyři cesta ke slávě a já jsem se na to ten, na to, to rozšíření strašně těšila. Tady už vidíme obrázky, které nám tady problikávají a přečteme si něco málo o tom. Proslavte se, vaše simíci teď mohou získat slávu a bohatství, o jakých se jim ani nesnilo. Získejte si slávu se své stávající kariéře nebo se k ní katapultujte v novém oboru. Vyhřívejte se v záře reflektorů jako začínající herci nebo streamujte a staňte se influencery. Věnujte se své práci, buďte sami sobě muzou a nasměrujte se míky k báječné herecké kariéře. Prosaďte se ve velkých vystoupeních nebo si zajistěte roli v televizním seriálu. Ovládněte celé město, přidejte se k majetným a mocným v Delso Valley, Což je nový svět, ve kterém vaši semíce nejdou slávu. Pořiďte si skromné bydlení v Mirage Park nebo se vypracujte až kvile na kopcích v Pineacles. Veďte okázalý život. S zvězdnou slávou vaši simíce získají také výhody slávy. Zařiďte si oslněvé panství plné pozlaceného nábytku, odneste si z natáčení jedinečné kousky a vystavte si je jako připomínku své zlaté éry. Takže jo, jdeme na to. Já vám teď koncu ukážu... Uh, výzva pozitivity. Pozitivita vládne světu. Nechte své sýmíky v dýdně mluvit s ostatními, pomáhat jim a vylepšovat jejich sousedství. za to vaše semíci po lepším světě, po omezenou dobu teď můžete získat získává motivační plakáty, silně nabité pozitivní energii. Aha, toto znovu už nezobrazovat, nepotřebuju. A my si budeme představit rodinku. Jste uh, vde jsem snoví. Ne, nepotřebuji. Přeskočíme tutoriál, tohle to je asi něco novýho a dáme hrát. OK. A tady je naše nová rodinka. Já jsem využila toho, že jsem dělala streamy, kde jsem vytvářela simíky, takže máme simíky uh, z, ze streamu, takže si je asi ani nemusíme představovat, i když já vám je ráda představím ještě jednou. A nicméně, pokusíme se jim změnit nějaké věci. Takže uh, zoví bude třeba. Co třeba bude? Bude chtít být stylistka. Takže se podíváme do kreativity. Uh, herecká mistrině to nechce být. Světoznámá celebrita to nechce být. Takže jí dáme třeba, uh, že chce být bohatá. Bohatku je bohatá. A nevím, jestli tam jsou nějaký nový oh, vlastnosti. Egocentrická. To si myslím, že nebude. Egocentrická je nový. Mm, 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 mm. Myslím si, že tady nic uh, jiného není. Takže je sebejistá, veselá a milovnice koček. A takhle zouví vypadá. Samozřejmě, asi bude mít jiný účes a jiný oblečky, ale to si ukážeme později. Uh, dalším z nich je Kevin. Ten bude chtít být herec, takže dáme kreativitu. Dáme herecký mistr. Tento si se chce zlepšit ve svém řemesle a stát se uznávaným hercem. Je sebejistý, je materialista a je to takový samotář. A myslím si, že by mohl být místo samotáře egocentrický. Oh, Egocentrický tito simíci se zajímají jenom sami o sebe, mohou loudit komplimenty, mají větší rozdárku a pokud nemají dostatek pozornosti v okolí, začnou být napjatí. Obecně platí, že touží po záři reflektoru, kterému se těší celebrity. Ostatně platí, že všichni, si, všichni, by je měli mít moc rádi tak moc, jak, mají, jak se mají rádi oni sami. No ne? Tak a posledním členem je Piper. Ta bude chtít být Uh, světoznámá celebrita, je taky sebejistá. Gurmanka a kleptomanka, to dáme pryč a dáme nějakou jinou. Um, hm, hm. Třeba bude vznětlivá. A bude chtít být youtuberka. Takže jo, jdeme se podívat na účesy. Vysortujeme si podle balíčku. A uh, tak nevím, jestli. <laughs> budou nový účesy holky, paráda no, tak tohle vypadá příšerně, příšerně, úplně strašně, panebože, proč, a okej, okay, tohle z toho už je lepší, ale vypadá, jako by měla na hlavě, nějak prostě moc toho, moc toho je, <laughs> vypadá to legračně spíš, Ok, tohle z toho se jde docela, docela hodí, to si myslím, že by mohla mít, Uh, jako stylistka, nevím, nevím. Jako stylistka možná bude mít tenhle účes. OK, v tom vypadá docela dobře, zoví. To je s uh, melírem, tlost, to je bez melíru. Uh, pak tady máme tohle. Co pánek. A pak culík. Jo, tohle to se jí strašně, to se jí hodí, jenomže nechci asi, aby měla barevný, Uh, protože barevný bude mít už Piper. Takže jo, já si myslím, že jí dám tady tohle a budeme se podívat na oblečky. Možná, že máme ještě nový make-up. Podíváme se na make-up. Uh, nový takhle už mudlanej. OK. A co máme tady? Balíčky, cesta taky slávě, mikrofon. OK, nový náušnice. Ty jsou taky hustý. to vočko a k tomu, k těm náušnicím uh, náhradelní. Takže to dáme zpět. Ty náušnice se mi zas až tak nelíbí. Čepice. Uh, tady asi budou nový určitě. Cesta také slávě, takže dáváme. Uh, první. Druhý. Třetí, <laughs> to není ani čepice, to je prostě, až budou hrát, tak to je na to. Uh, Pirát, tlost vlastně je hustý, to mi připomíná American Horror Story trochu. Další, a tady jsou různý ještě ty vlastně klobouky. Uh, čepice teda. Uh, takže bez čepice, bez čepice. Podíváme se, tady není nová kérka. To bychom měli mít tady. Nová kérka tady asi není. Ne, nevypadá to. Jsou tady jenom místa žený. Takže jo, podíváme se na horní díly. Cesta ke Slávě. Tak tady si něco určitě budeme muset vybrat. Wow, to z je hustý, to mi připomíná Tomb Raidera. Já přečte pryč ten náramek. Uh, vypadá to zajímavě. Podíváme se, v jakých je to barvách. Uh, dobře. Tohle. Tohle. Tohle z toho už mi připíná něco, co jsme tady měli. OK. Tričko normál. Tohle je hustý. To si myslím, že jí dám pak. Tohle. Tohle. Ne, tohle je krásný, to sluší. A tady máme zase nějaký asi prostě na hraní. To černý sluší, takže zkusíme to černý. Podíváme se, co je za kalhoty nový, Nová sukně, ta je šialená. Nový kalhoty. Nový kalhoty a další stupně. Takže ne, necháme jí tam ty, co jsme měli. Ne, tu sukně ne, prosím. Panebože, ne. Boty. A ah, taký lakírky. tyhle, ty. tyhle, ty to se mi vůbec nehodí. A tyhle No, tak v tom vypadá příšerně <laughs> ujetě, takže ji necháme tam ty. Tak. Oh, myslím si, že dobrý. Možná, že by potřebovala něco na krk, ale ještě se podíváme, jestli tady máme nějaký nový. A vypadá to, že máme nový hodinky. Hodinky máme nový, ty můžu nechat a ponožky. Ty tam nebudem potřebovat, ale jsou strašně hustý, už kvůli tomu bych si to koupila. <laughs> ponožky jsou úplně božský. A takže jo, dáme jí ještě teda něco na krk, něco vyberu. Ne, cestu ke slávě. Mm, dáme jí... Tady třeba tady tohle. A dáme jí to... Klidně to fialový. To vypadá docela dobře. Takže zouví už máme hotovou. Podíváme se na Kevina. Podíváme se, co tady máme novýho. Nejdřív vlasy. Čtvery nový vlasy. První. Myslím si, že ty moc slušej. Druhý, ne, ty mu neslušej. I když, i když. Hmm, ty chceš by herec, takže bych spíš volila ty první. Tlasty jsou stejný jako moje holky. A tlasty jsou taky jako pěkný. Tím mu víc. Asi tyhle bych nechala. OK, necháme tady tyhle. Uh, čepice, to budou mít stejný. Uh, Tady asi nemá smysl to vůbec řešit a tady taky ne, brýle taky ne asi. Make-up uh, budou mít podle mě stejný, podíváme se jestli nejsou nový vousy, ne, nejsou, takže jdeme na trička. Jinak nebudu ukazovat děti a uh, ani batolata, to nevím jestli tam něco je, To nebudu ukazovat prostě všechno, jenom prostě chci abyste viděli ty moje simíky. A tak, to to mají stejně i holky. Tohle myslím, že taky. A, já si myslím, že bych mu dala pryč ten náhrdelník. A, tohle, tohle. Tohle, ta buníčka mu docela sedí. Tohle. Tohle, tohle. Ještě, že mu sedí ta budíčka, protože nic jiného bych mu nedala. A dám jí modrou. A co se týče kalhot, tak ty budou asi... To je přesně na to, na to natáčení. Takže mu necháme ty jeho původní. Krát bych mu asi dala jiný ty stejně. Tak. Co se týče bot, tak tady máme. Tohle ty stejný, co mají holky. Takovýhle škrpálky wow, tenisky, super, a ty jsou skvělý, ty jsou úplně božský. No, paráda, tak ty se mu docela hodí, a ještě mu dáme ponože. <laughs> ne, tak ne. A co ty prstínky, what the hell? What the hell? Nope, nope, ne, to je hrozný, je šílený, ale ponožky mu chci dát. Jsem černý. Tak, uh, fajn, takže takhle vypadá Kevin. A Piper, podíváme se na ní. Chce, aby měla modrý vlasy. ha, uh, uh, stejný dávat nebudem. Bude mít takový nějaký, jako buď tmavě modrý, nebo tyhle ty. myslím uh, si, že jí dám tady tyhle, nebo tyhle. Jo, ty slušej. A není tam takováhle podobná siminka už. A schválně já se mrknu do toho traileru, jestli nemá stejný účast. A má, takže dáme něco jiného. Dáme jí teda tady tenhle a bude mít modrý vlasy. Takže jo. Co se týče celkového oblečení, no celkový oblečení se neprojelo. Tak projedeme. Wow, to je docela pěkný. vzhledem k tomu, že ty chceš být youtuberka. Tak. To chce něco takového živějšího. To už nejsou. To už jsou moje. tak počkat, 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 kam se nám to zatoulalo. To se také slávě. Hodně šatů tady je excentrické. <laughs> OK. Ale nic, co by jako mohla podle mě nosit, takže to naklikáme na zpátky a bude mít ty své oblečky, co má. Ale šaty někteří jsou velmi krásné a velmi povedený. Té boží. Ah. Tak a podíváme se ještě na celkový oblečení u kluků. Mm -hmm. Tak, paráda. <laughs> wow, OK. Tak to je masakr, tak v tom nevím, jestli by někdy někdo vyšel. Ledvinka! Oh, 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 oh. Ne, tak to dáme zase všechno zpátky. Tak, bude takhle. Sice má strašně přisáklý ty kalhoty, ale mě to nevadí, takže tohle je naše rodinka a teď je půjdeme někam nastěhovat. Already vybrala jsem si jaro. <coughs> Tady máme Del Sol Valley, a uh, máme tady takhle ty světy teď uh, zmenšený. A můžeme se na to podívat, vypadá to příšerně. <laughs> Ale to neznamená, že to nebude dobrý. A jediný, co si můžeme koupit, je tady tohle, což. Um, mě docela štve, protože jedna koupelna, jedna, jedna ložnice, to je strašně málo pro naše simíky, ale co asi jinýho budeme moc dělat. Mezduchá zelení. Hmm. Buď postavit něco svýho za 10 tisíc, to by jsme atloste za 19 tisíc. Tak, asi budeme muset nějak improvizovat, no. Zařízeno dáme. Jsme doma a takhle to tady vypadá. Tady je kuchyně velká, uh, obývák, pardon, nastavení hry, já dám hratelnost, autonomie žádná, použít změny. A uh, jedna takhle stá... uh, ložnice a máme 4000. No. Tady bychom mohli spát by teoreticky dva, a možná že i tři. Vejde se tam někdo? Plus to můžeme dát klidně sem. Vleze se tam někdo? A dáme tu třetí postel prostě tady máme ten kokon ten je za 3500 tady mám nějaký ty, co jsem se stahovala uh, nový uh, nábytky ukazovat nebudu když tak si pak podívejte Kadíkovi, který to vždycky ukazuje tady máme novou posta, já vám to jenom tak prolítnu pak, jenom tady potřebuji vymyslet uh, to spaní tak a máme doufám na počítač Hleděte, dáme si to, takhle, dáme si to filtrovat podle cesty ke slávě. Tak tady máme spoustu různých věcí. Uh, dekadentní stoličku, konferenční stolek, tuhle tu vanu, která je strašně příčerně divná. <laughs> Koruna s nebeskými krystaly. What the heck is this? Na co to je? A uh, na odpožití podřením kurzoru nad krystalem se vám zobrazí jeho schopnosti. Krystaly si můžete koupit pomocí počítače a ty zácnější najdete ve světě. Když krystal vyberete, můžete ho zasadit do helmy. Wow, otevřete svou mysl i ducha zažijete na vlastní kůži regenerační sílu krystalů, posílenou magnetickými polikoruny s nebeskými krystaly. Užívejte si, jak vybrojí a jaké její energie harmonizuje s vaší vlastní, mění vaši auru a uvádí soulad s jedinečnými vlastnostmi jednotlivých krystalů. Pak tady máme levnou stacionární kameru, stat statická kamera, točíme filmy. Uh, no, ovládací panel speciálních efektů efektivně, efektivní, tento ovládací panel vám umožňuje snadno ovládat všechny přístroje na speciální efekty. nesejde ne, ne na tom, jestli točíte jen malou scénku s pár efekty, nebo se snažíte řídit efekty na scéně v největšího akčního tráku letošního léta. S tímto ovládacím panelem to bude hračka. Um, domácí na speciální efekty, Kamera na vozíku točíme. Nevím, jako k čemu to je, že to máme. Wow, tohle moc krásný. Této jezírko s těma žralokama. Asi jo. Asi jo. Jezírko se žralokama za dva A pak tady máme různý Dekorace. Uh, dun, dun, dun. Já budu potřebovat určitě vozík s filmářským vybavením, vozík s osvětlovacím vybavením. Uh, já budu potřebovat určitě počítač. A nevím, proč tady mám všechny tyhle ty věci, jako jestli se můžu udělat doma sama film nebo what the heck... A uh, já bych potřebovala... Um, dovednosti. Dovednosti. To je tady tohle. Ukaž, <coughs> jak vypadá tady tohle. To nevím, pro koho to je, jestli to je pro youtubry. Nebo tohle, jestli je pro youtubry. To asi není. A krásná kostýmová plošina, to budeme potřebovat, je za 600. A to si pak dokoupíme, ale docela teďkonc nevím, co, co dělat. Koupím asi ten nejlacnější. A podíváme se. Potřebuji, aby holky se s zkamarádily, aby spolu mohly spát. Nevím, kam běžíte. Uh, Stěžovat si na slunečné počasí, upravit svou historku, probírat klipy, výzva pozitivity. Tady máme probírat zájmy, poznat. No, tak, to máme všechno. Takže, když mu být slavným hercem, tak co má dělat? Uh, může si najít práci. Kariéra. Registrovat se na ministerstvu práce. Zaregistrovat kariéru. Herec. Celý to popis práce. Herectví. A je zaměstnaný, zaměstnaný jako herec. To nevím, jestli je dobře. Um, ještě zkusíme najít si práci. A, ah, ono je to tady, takže jo. herci se musí najít talentovanou agenturu, která bude zastupovat. Světlo reflektorů vás volá, kamery ostří a jsou připraveně, připravené zabrat váš detail. Je na vás, abyste vdechli život do scénáře a probudili postavy k životu. Tak, agentura AI, zvaště agenturu AI, jméno zástupce naší agenti, už se těší, až budou moci váš produktní čas doplnit zakázkami nezapomeňte si zapnout notifikace, abyste byli stále v obraze ohledně příležitostí v oboru. Výhody, vylepšená automatická upozornění a maximální využití pracovní doby. Agentura každodenní kompar. Náš tým dostal tváře do prakticky každé davové scény, která byla v tomto městě kdy natočená. Práci vám najdeme, i když ta role může být mikroskopická. Výhody, více konkurzů na reklamy a denní televizní pořady. Tak dáme tu druhou. Vítáme vás mezi námi, Kevin. Specializujeme se na vyhledávání talentovaných herců pro role velké a ještě větší. Někteří naši talenti dokonce občas zastávají i role s replikami. Nechte se ale přemoci nervozit, nenechte se ale přemoci nervozitou, pokud to bude náhodou potřeba, můžeme vám zajistit pár směn u veselé lamy. <laughs> Veselá lama ani neexistuje, protože jsem ji tam nedala. Uh, takže jo, Můžu nějak na to nakliknout, Prolněte si dostupné konkurzy. A uh, hudební venkov, hledáme v hudebně nadané kovboje, nemám. Reklama na mořské mydliny. Buďte predátorem, který... Tak jo. Uh, začátek pondělí v 9. Charisma na úrovni 2, tak ty se pojď tady procičovat řečnění. Uh... Tak, co holky, jak jste spolu? Trošku to šoupnu. Musíte vedle, vedle sebe spát, holky, nedá se nic dělat, potřebuju vás abyste byli kámošky. <laughs> oh, není to ta celebrita? Pozoruhodný nováček. OK. Vítací výbor mi nepotřebujeme. Oni k si by měli mínusko, to s tomi holky nedělejte. Já nevím, jestli vedle sebe můžu spát, i když jsou kámošky. Když taky tam prostě tři postele, no, to se nedá nic dělat. Tak, já potřebuju, aby ty si šla si vybrat práci tý stylistky. To je nová, ta přibyla s aktualizací. Stylová influence influencerka. Pardon, já jsem si šla vyzvednout své zdravé sušenky. A stylová influencerka, uh, influencerka. Rozpoznáváním správných barev a vzorů, které právě letí na první pohled, nezřetelných kombinací a identifikací správných osob, které by výše zmíněné mohly nosit. Může stylová influencerka proměnit svět poněkud soudržnější systém. Kariéra odvětví, autorka, autorita a stylistka. Takže jo, to máme zaměstnanou tudle. A teď potřebujeme Piper koupit ten stůl. To mi radil Adík. Musím se podívat do dovedností. Dáme si tam všechny, než Maria to bude zase. Takže si to vyfiltruju. A měl by tam být počítač a kamera. Že by to bylo tohle? Asi jo. A nemusíme ji zaregistrovávat uh, jako youtuberku, i když já to asi udělám. A uh, vizuální efekty. Aha, takže my s, s tím nic dělat nemůžeme, takže znova se jdeme podívat. Uh, filtry, cesta ke slávě, um, mixážní hudební pult. Tak já nevím, co mám dát. Absolutně. Přístroje na speciální efekty nejsou součástí balení. A kameru asi zvlášť teda. A na tu nemáme. je na mikrofon, když začnete. Hmm. <sighs> tak nevím, tak to zatím necháme bejt. tuhle kariéru, a budeme se soustředit tady na tyhle ty dva. Tenhle stav bude muset. Má se do toho směnka vrhnout, jo, má se do toho vrhnout. Um. Dělat rozhovory se smíky. Tak jdeme chytat nějaký semíky. Můžeme dělat rozhovor s ní. Uh... A... rozhovor se semínkou Piper. Ona si to píše na ruku? OK. Kiba, Vimpa, Vimsklepina. Ah, Vimina. Kvanky. Klivar, Samzo, Dafuni. Zoey má druhou úroveň dovednosti charisma, ani to nepotřebuje. Oho, Kiba. Bruhana Fabici. Jilibar, Kitsuni. A jdeme chytat simíky. A se podívám, jak to vypadá tady. Vypadá to nádherně. Tamhle s tímhle s tím děvčatem bychom mohli udělat rozhovor. Nemohli. <laughs> Nemůžeme chytat na... Ježiš, ty je auta! Come on, please! Please! A... Požádat o fotku se siminkou Judith. Požádat o obětí. Požádat o podpiste nějaká. Slavná. Slavná hvězda. A jo, ona září, ok. Pokusit se o představení. Pokusit se o představení. Já s ní chci udělat rozhovor. Počkej, počkej. Tak tamhle někdo snad normální. Um. Pokud se chce o představení. To je slavný dítě nějaký. Co můžu s ní dělat? Přátelské požádat o podpis vyjádřit obdiv, požádat o fotku. Je tady někdo neslavný. Přátelské představení. Dělat rozhovor. Už má notísek, už má, už má. Skvěle. Tak a teď se podíváme, jak seš na tom ty. Uh, mít charisma na úrovni dvě, to už máš, takže v pohodě, s tebou uděláme další rozhovor. Uh, pojď sem. Asi jim dáme tři postele. Až tve mě, že nejde to youtuberství. Sociální sítě. Tak tam už to není. To, co, co jsme tam mívávali, myslím. A... Není, no. Vytvořit si vlastní to. To už je úplně změněný. Takže budeme mít rozhovor se třetím. Tak, dělat rozhovory se smíky jsme zvládli. A... Jak připomínám, tak tohle z to bylo... <gled> moment. Zkusíme ten mixážní pult ještě. Um... ale to bude podle mě určitě na hudebnici. Hudební mistr... <mik> <sm> <mik> <sm> Uh, to asi nebude ono, ale pokusíme se o to. Vyprodukovat novou stopu. To ona prostě dělat nechce. Takže nevím, jak se skillovat, Možná, že si koupíme teda knížku uh, o tom, jak být youtuber a uh, ten den den objednat knihu. Máme dovednostní. Aranžování květin nepotřebujeme. Atletiku balinkářství nepotřebujeme. Charisma nepotřebujeme. Gurmanský jídlo nepotřebujeme. Herectví nepotřebujeme. Herectví koupíme taky jedno. A hrát na kytaru nepotřebujeme. Hraní videoherné. Komedie, kutilství, logika. Malování, mixologie, neplecha, pečení, programování, psaní, raketová věda, rodičovství, rybaření, vaření, velné, zahraničení. a to je všechno. Takže tady na to nemáme ani knížku. Hmm, hmm, Toto dáme Kevinovi. A já se do příště nějak jako dopídím toho, jak tou youtuberkou bejt a myslím si, že tady tu část tady ukončím, ještě jim dám každému vlastní postel. Mají sice jeden pokoj, ale je docela velký, takže... Uh, tak a jsou úplně na mezině. Takže ještě jim dáme jiný barvy. Jedna, tak a jedna růžová. Modrá je Kevinovo, a ostatní lek. Takže jo, mějte se úžasně, skvěle, krásný, nejkrásně, hrajte se míky a příčí se. Ahoj, Frix, ahoj. ahoj.